No, když jsem se dověděl, že bude mít cyklus Národní kalamity pokračování, tak první, co mě proběhlo hlavou, bylo slovo konečně. To byla jedna z nejhezčích prací, jakou jsem v životě zažil. Těším se hrozně, protože vím, že to budou dělat stejný lidi jako tu první sérii, tak doufám, že to bude stejně hezký rok.